tajné dokumenty a nové důkazy. Všechny zprávy, které byly Adolfu Hitlerovi zasílány, nesly označení šéfova záležitost a přinášel je pouze důstojník. O posledních hodinách jednoho z nejhorších diktátorů, jakého kdy svět zažil. Řekl svým zaměstnancům, aby se evakuovali a rozhodl se, že zůstane v Berlíně a bude bojovat až do konce. Poslední dny v Hitlerově bunkru. V sobotu ve 20 hodin na CS History.